bonusová část Menty, bonusová, nechal jsem se rekrolnout a vydali jsme v sobotu Menty, což je dobrá zpráva. Dneska je nejspíš neděle a já jsem vás nechtěl ošidit o ty kvalitní memes, které se mě nesnažili rekrolnout, samozřejmě. Takže jdeme se podívat na zbytek a dát si poctivé, plnotučné meméčka. Normální memes a videa, Rickroll, zakázané fotky, Jan Macák memes, Menty. Ano, to je to, co se aktuálně s Menty stalo, je to naprostá pravda, naprostá, prostě všechno je jenom o Rickrollu, všechno. Přijde mi, jako kdybyste měli radost, když to můžete Rickrollnout. Jsem jediný, kdo lituje ten stůl. Já jsem takový... Jako, můj stůl dostává zabrat. To až je předstíry, jako že se nám klepe stůl. To až do něj klepání stolu. Ano. Dáváme našemu stolu opravdu hodně zabrat. Ale drží, zatím jo. Je to v pořádku. A nebyl tam Rickroll, to mám radost. Děkuji, cool random 512. Jo, jasně, si myslíte, že to je nějaký zkracovač, ale tady vidíte XCQ, to je prostě fakeovej link na YouTube, ale končí to XCQ a to je Rickroll. Nenechám se Rickrollnout tak jednoduše, i když bych tady už mohl, ale nenechám. Jak zabránit Rickrollu? Neklikat vůbec na nic. Kéž bych tohle viděl o pár minut dřív, když jsem točil Menty. Na celém Menty je všude samý Rickroll. Tak sleduj jen kvalitní memy. Kliknu na odkaz a neklikej na žádné odkazy. Kliknu na a neklikej ani na ty šipky. Zase jsem to otevřel, končím video. Můžeš se to sám přišel, klikej na nic. OK, takže příští Menty bude já, jak řeknu, dobrý den, dnes se podíváme na bezpečné memy a takhle budu sedět a budu se koukat na vás. 8 minut, abych tam mohl dát reklamy a prostě všichni jsme se mohli být dobře. Kopu muže nohama, men zabil bera... Menza byl odkaz.html, to si myslíš, že bych na to kliknul, ani náhodou, vítejte na Menty, kvalitní memes, zakázané fotky Rickroll, Billie Eilish, kauza Beran, ano, a tyhle ty memes, které kde jsou, tady ty basic věci prostě. A cítím kvalitního memera, jop, taky, tady na to nekliknu rozhodně, tady na to taky rozhodně nekliknu, ne, na to nebudu klikat, rozhodně ne. Rady Tomcatment Beran. Tohle bylo moc. Men, tu mám alergii na kiwi, taky men, ty jehle, čokoláda z kiwi. Ano, prostě život je občas boj. Dneska se nenechám Rickrollnout. Ne. Hádám, že někdo udělal kompilaci mých Rickrollů. Dneska ne. Dneska se nenechám Rickrollnout. Absolutně. I wish. Já jsem takovej! Ano! Ano, může se to stát já prostě občas, tak, ano, je to možný, samozřejmě. Proč jsem se vůbec koukal k němu na profil? To jsou ty Tohle se Rickroll, na to nekliknu. Nahlásit! A dost, to je krásný způsob, jak bych se mohl nechat Rickrollnout. Ale nenechal. Pasti na lůbečky za 1,5 milionu subs, dát mentovi 2 miliony subs, aby se nechal narůst vlasy do helby. Prosím ne. Učitel, obrázky nemůžete slyšet, já, 128 Rickroll a mlácení do stolu. Já se fakt těším, až prostě reálně udělám tu desku vinilovou, na který jedné straně bude prostě 128 a na druhý bude bouchání do stolu. Jako seriózně, bude to prostě další limitovaný merch, jenom musím sehnat firmu, co dělá vinylové desky. Tak jsem v 04 viděl nový Menty. Ano, všechno sedí, všechno v pořádku, bezpečný mem. Ano, máme tady samozřejmě v popisu i nějaký odkazy, na který neklikáme. Jsme na internetu, prostě nic není bezpečný, nic. Já, Rickroll, Jan Macák memes, zakázané fotky. Ano, dnešním dnem bychom mohli uzavřít Rickrolly, ne? Co na to říkáte? Mohli bychom. Ment, otevře Rickroll, random fanoušek. No a máme chyceného blbečka. Ano, tohle je skvělý meme formát. Respektu. Sice frčel tak rok a půl zpátky, ale i tak velmi respektu. Najdi jeden rozdíl. My jsme byli dobrý helmiči, to je Bugstrix, že to je Bugs? No jasně.
Další helmy hledám. Dobře, dobře. Hledali jsme, pátrali jsme, dokonce stále se nejsme jistí. Zda se nejedná o identické fotografie. Wow, OK. Dobře, nejsem si jistý, ale zdá se, že kluci mají jiná trička. Wait for it. Bread roll. Sausage. Sausage roll. Pork. Myslíte si, že jsem jitrnice? Tady bude Rickroll. No jasně, samozřejmě. Ani náhodou. Top tetování. Ne. Já vím, co se tam stane. Samozřejmě je to Rickroll. Ani náhodou. Momentální mentee byl like fans, meme, ment, ano, to jsem já, angry týpeček, který se mračí, protože všichni chtějí recrollnout. Today I'm teaching you the deadliest self-defense move known to man. However, okay. This is only for life or death situations and not to be messed with. This move was created by Yeltsakir in 1987. However, it was immediately banned from all karate competitions due to its violent nature. Which is why, once again, I urge you to use caution. Step one is to make a fist, ensuring that your thumb is on the outside of your fingers. If it is on the inside, it can break your thumb during impact. Do this with both hands. You now want to place your fists halfway between your chest and your hip. Once you're at this point, move them slowly from side to side, and eventually the momentum will end up with you. A dost! Fan spamující Rickrolly. Opakovaný vtip není vtipem. Opakování je matka moudrosti. Jakoby na tohle nemůžu říct nic jiného, než že to je prostě pravda. Opakování je matka moudrosti. To tak prostě je. S tím nic neuděláme. Pravidla pro memery. Nepoužívat zakázané fotky, nerickrollovat menta. Memeři. Ano. Co se tady děje? Tohle se tady přesně děje. Tohle není Rickroll. Podívej se. Myslíš si, že mám... Nevím, jaký výhop, ale česky. Zatras hlavou a uvidíš mentou zakázanou fotku. Ne, to nikdo neudělal. Nic jsem tam neviděl. Když přijdeš po prázdninách do školy, ale tvůj učitel zeměpisu není Honza Hrouda nebo Tomáš Koláč. Ano, to dokážu pochopit, že vás dokáže naštvat, ale bohužel neučíme na školách zeměpis, i když bychom měli, seriózně bychom měli učit zeměpis, ale prostě neučíme. Menty jako bomboniéra, nikdy nevíš, čím tě nějaký post naštve. tohle je skvělý, tohle je tak pravdivý. Ment, já jsem taky v podstatě extrémní šetřílek, taky ment. Mercedes, Maluch, Supra, Cayenne, Mustang, 36, tak tam, samozřejmě tu všechny ty auta má, přesně tak. A já jsem šetřílek, protože nakupuju chytře, abych nestrácel svoje peníze. To je ten rozdíl. No a na závěr bychom měli ukázat tuto vynikající fotografii, kdy si Johnny Depp převzal dar, který dostal od jeho fanoušků a Johnny Depp je na to právoplatně pyšný. Respektuju, chápu, Johnny, kdyby se chtěl stavit v Pardubicích na drink, dej vědět. Tohle všechno z dnešního menty, díky, že jste koukali, lajkujte, komentujte, nerickrollujte a v sobotu, neděli nebo pátek, však to znáte, se vidíme tady, i kdyby byl svátek. To je špatný. Vytiskněte si kalendář a mějte se hezky, zdar.